teplý letní den, hudba tiše zní, bloumá si a sní, švihá klázeňství, až ho dívky u pramenu potkáte. Brzy ráno asi o půl deváté, je tak báječný. Švihá klázeňství, něžný výřečný, švihá klázeňství, je elegant. Dnes náhodou Karlových barů ozdobou a zítra zas snad někdo z vás vedle něj bude groteskný. Už je to tak, on je švihák klázeňský. Potkáte, tamhle to je on, hned ho poznáte. Slamák, hůl a šaty s plnou parádou, jak se pyšně nese k vám kolonádou. Schůzí taneční, švihá klázeňský, je tak noblesný, švihá klázeňský. Tvář líbeznou, šat s pětinou, je lásný stálou ozdobou. Mariánských, Františkových, do něho potkáš je to tak, on je švihák klázeňský. Tak si taky, pivo. No. Který je moje? Ty vrsky. To pojede na strajk, tak filmuj. Perfekt. Teď to filmuj. Vrsky, nejde. Nejde. Práha je křiva. Jo. Jo. Dol. Helča jak ladí i oblečkem k tomu. No, já si se věděl.
87. To nešlo nastartovat, tak se točilo klikou. Aby se to potočilo. To je nějaký starý vojenský džip. Vojenský tohle, je tam i Panzerfaust. No, tady máš starou. To je okolo světa. Zamíjeme. Jo, já tě vidím. Koukáš do auta? A? Dosáhla první modem, dosáhla olympijského rekordu.
Pro ten náš hydrotermální krás právě proto působení té kyselky ze spoda nahoru. A na ty schody zase opatrně, protože některé můžou být mokré a klouzavé. Ale sršení. No, aby tam fakt nikdo našel. Zladí se. Takže i proto vlastně křtitelný. Jenom jako obveselení pro malé i většina dětí. Mají na sobě takové malé bradavičité výrůstky. Jsou to zase části. Aragony od kalcitu u nás na první pohled rozeznáte tak, že kalcit tvoří jakési kuličky. Viděli jsme ve křtitelnici na stropě a vidíme je tady v této části opony. A aragonit tvoří jakési jehlice, viděli jsme aragonitového ježka s bodinama a tady vidíme takové menší ježečky.
Chemicky jsou ty výzdoby totožné, obě pocházejí z... Stojíme v jihovýchodní části Uriková dolů. A ohříváme si vodu. Na zimu byl by na šešnic, nepozdravu škáru. Půjdem dolem teďka. Tak jsme obcházeli kolem tebe.
jsem tam byl. No tak jasně, když točíš, tak nemůžeš tam být. To je logicky, ne? Takovou barvu jsem měl. To jsi měl nechat točit, jak jsme stančili, já to tak dělám. Jo, chtěl tančit, až vypije to skleníčko. Nějaký rybáře, to jste potkali? Tady jsou Teplice, tady je Bečva, tady jsou rybáře. A šli jste ho poprát. Počkáme na vlak. Náklad. Tak chceš, aby jsme tě rozbili do záběru. Thank you.
Žáby. To je možný. Aha. Co? Tam. Osmund se učává. Voda, limonády, káva, teplé nápoje, tradiční pochutiny, bramburky, tyčinky. Hele, člověče, bez účtenky zadarmo. Nedostali jste účtenku? Neplaťte, byli jste našimi hosty a choďte častěji. Tak to mě.
No vidíš to. Říkám, Luboš Žamrenka už si tady slíká normálně, dělá si tady z nás. No to je dost, že už tam budu a už to nemůžu ani vydržet, tohleto, to je pravda. No to je hezký, jo, to by bylo dobrá fotka. Takhle máš pěkně fotka. A tamhle máš druhou. Byla to zmije, malá. A pumpa historická. Košile na tanečky. Teplý letní den, hudba tiše zní, bloumá si a sní, švihák lázeňský, až ho dívky u pramenu potkáte. Brzy ráno asi o 8:30.